Mizerná partie. Tak v tomhle bodě seš, Milánku, vedle Jany. Myslíš? Tak se podívej. Tady. Společenská rubrika. Paní Margaret Harwoodové, manželce známého obchodníka Jamese Harwooda, který nyní zastupuje v Evropě společnost Unra, se včera narodilo už 6. dítě. Je to syn. Návrat šťastného otce proto může očekávat nejbližší dne. Kdo jsi to sebral? Nech si to přeložit, jestli mi nevěříš. A až se vyvrčíš, vrať se. Těmi